No co mnie tak pocitę? Co se manekin kane, bo co? Už 9 hodin, 7 hodin stane a hned tak alkohol. Nie. A ještě řekl, že ne. Babo, tady. Ale musíte si stopnout. Stopněte si. Nahoru. Tady. Stopnout. Já, no. Pečo, Pečo, vy mě nedáte pokoj. Ale zadá na rovné. Vyšpulcicky řeky. Vyšpulcicky. Tak, babo, tak. Jděte do toho.